Ještě jednou mi dovolte, bratři a sestry, abych vám popřál hojnost Božího pokoje toho dnešního rána. I vy, kteří jste přišli, abyste uctívali společně s námi. Co je nejvyšším cílem pro člověka? Co je nejvyšším cílem pro člověka? To je otázka každého katechismu reformovaného. A odpověď na to je oslavovat Boha a navěky v něm nalézat potěšení. A to je ten cíl, pro který jsme dnes tady. My ten dnešní den uděláme takový delší úvod, chcete-li, do toho modlitebního týdne, který v této chvíli bude následovat, a my se každý den v tom následujícím týdnu budeme setkávat, aby jsme se společně modlili, aby jsme společně studovali, aby jsme společně oslavovali našeho Boha. A tím tématem, které společně chceme studovat, je právě téma modlitby. A tom konkrétně modlitby Páně ze 6. kapitoly Matoušova evangelia. Tak já prosím, abyste si společně se mnou otevřeli své Bible do Matoušova evangelia, do 6. kapitoly. Modlitba Páně začíná ve verši 9, ale my kvůli kontextu dnes budeme číst verš 1 a verše 5 až verš 13. Proto prosím, abyste si otevřeli do 6. kapitoly Matoušova evangelia od prvního verše a z úcty k Božímu slovu vás ještě poprosím, abyste postali, pokud můžete. Budu číst z Matoušova evangelia 6. kapitolu od verše 1. Dávejte si pozor, abyste nekonali svou spravedlnost před lidmi, jim na odiv. Jinak nemáte odměnu u svého Otce, který je v nebesích. A verš 5. A když se modlíte, nebuďte jako pokrytci, nebo ti se rádi modlí, stojíce v synagogách a na rozích ulic, aby je viděli lidé. Amen, pravím vám, jistě už mají svou odměnu. Když ty se modlíš, vejdi do svého pokoje, zavři za sebou dveře a pomodli se k svému Otci, který je v skrytu. A tvůj Otec, který vidí v skrytu, ti odplatí zjevně. Když se modlíte, neopakujte na prázdno slova jako pohané, neboť ti se domnívají, že budou vyslyšeni pro množství svých slov. Nebuďte proto jako oni. Vždyť Bůh, váš Otec, ví, co potřebujete, dříve, než jej poprosíte. Vy se modlete takto. Otče náš, který jsi v nebesích, buď posvěceno tvé jméno, přijď tvé království. Staň se tvá vůle jako v nebi, tak i na zemi. Náš denní chléb dej nám dnes a odpust nám naše viny, jako jsme i my odpustili těm, kdo se provinili proti nám. A neuveď nás do pokušení, ale vysvoboď nás od zlého, neboť tvé je z království i moc, i sláva na věky. Amen. Tolik ze čtení Božího slova, budeme se modlit. Náš nebeský Otče, není to o nás. Není to o naší síle, není to o tom, jak dobří jsme, Pane. Dnes jsme se sešli, abychom uctívali tebe. Abychom vyvyšovali tebe, abychom oslavovali tebe. Děkujeme ti za naše slabosti. Děkujeme ti za to, že nejsme silní, protože ty jsi. A tak prosíme, ukaž svoji sílu skrze své slovo toho dnešního dne. Prosíme tě za každého, kdo tady dnes je a nezná tě. Prosím, abys mu svým slovem obrátil srdce. Amen. Amen. Můžete se posadit. Řekněte mi, bratři a sestry, je každý způsob uctívání Boha Bohu přijatelný? Není. Proč není? Protože Bůh ve svém slově zaznamenal, jakým způsobem má být uctíván, jakým způsobem má být oslavován.
A jak máme naplňovat ten nejvyšší cíl našeho života? A tak když se bavíme o uctívání, když se bavíme o oslavování, tak se musíme bavit nedílně o modlitbě. Protože modlitba je úžasný dar, dar, který nám Bůh dal, abychom s ním mohli komunikovat a mít s ním vztah a oslavovat ho a vyvyšovat ho. Znamená to však, že každá modlitba je Bohu přijatelná? Ne. Je snad modlitba nějaké magické zaříkadlo, které my řekneme a Bůh nám dá to, co chceme? Ne. Pán nám dnes předkládá modlitbu. A nejen dnes, ale po zbytek toho následujícího týdne, protože dneska je první den toho následujícího týdne. Abychom rozuměli, že ne všechny modlitby se Bohu líbí. Ne všechny vyslýchá a bratři, sestry, musíte v této chvíli poslouchat pozorně. Některé modlitby jsou Bohu ohavností. Jak říká přísloví 28.9. Uctívání Boha je totiž ohraničeno jeho slovem. A tak si nesmíme myslet, že jakékoliv naše myšlenky o uctívání Boha jsou Bohu přijatelné. Vždy písmo jasně říká, že naše srdce je továrna na modly. A tak také naše uctívání je nakloněno k tomu, že budeme uctívat Boha, kterého si vytvoří to naše srdce. A proto díky Pánu nám Bůh zjevil, jak chce být uctíván. A ta hlavní myšlenka toho dnešního dne je tato. Modlitba je darem pro Boží děti. Modlitba je darem pro Boží děti. A tak já se ptám toho dnešního dne, jestli jsi Boží dítě. Na počátku 6. kapitoly Pán Ježíš mluví ke svým učedníkům, že? A co vidíme v tom prvním verši? Že je varuje. Dávejte si pozor. Buďte na stráži, chcete-li jinými slovy. A na co si máme dávat pozor? Před čím máme být na stráži? 6. kapitola nám ukazuje to, že si máme dávat pozor na to, abychom nebyli pokrytci. Co je pokrytec, bratři a sestry? Děkuji, že se ptáte. Někdo, kdo předstírá, že je něco jiného, než je. Překrývá svoji identitu obrazem, který chce, aby byl vidět. A původní význam toho slova ukazuje na herce ve starověkém Řecku. Kolik herců mělo divadlo ve starověkém Řecku, bratři a sestry? Jedno. Jak mohl hrát desítky rolí? Jednoduše. Byl to totiž hypokryt, pokrytec. Překrýval s maskami svoji tvář a podle dané masky hrál svoji roli. A to je původní význam toho slova. Že člověk, který je pokrytec, má na sobě masku, kterou ukazuje světu. A Pán Ježíš varuje své učedníky, nebuďte takoví. Nebuďte těmi, kdo se snaží činit, všímejte si v tom prvním verši 6. kapitoly, svoji spravedlnost. Jinými slovy, to, co myslíte, že se Bohu líbí před lidmi. A v téhle chvíli se musíme zastavit, bratři a sestry, a budeme se zastavovat dneska hodně a říct si, jaký je rozdíl mezi pokrytcem nebo pokrytectvím a tím, že jsme poslušní, když se zrovna v té chvíli necítíme, takže bychom měli dělat věci, které nám přikazuje písmo. Je v tom nějaký rozdíl? Ano. Cítíme se vždycky, že si máme číst Bibli ten daný den? Ne. Že se máme modlit? Ne. Že máme kázat evangelium? Ne.
Znamená to, že ve chvíli, kdy to děláme, jsme pokrytci? Ne. Je v tom totiž rozdíl. Pokrytec je člověk, který dělá věci, aby upozornil na sebe. Aby vyvýšil sebe. Aby oslavil sebe. A upřímně si musíme přiznat, že je to pokušení, že? V každé službě. Ve chvíli, kdy sloužíme, vždycky je tam pokušení toho upozornit na sebe. A proto nám Bůh dává slabosti. A proto nás Ježíš varuje. Dávejte si pozor. Jste-li Kristovi učedníci, musíte být ve střehu. Abyste neukazovali svoji spravedlnost před lidmi. Jim na odiv. Jinými slovy, abyste před nimi nehráli divadlo. V čem je tedy rozdíl mezi pokrytcem a křesťanem, který slouží, i když se tak necítí? V tom, koho vyvyšuje v té dané chvíli. V tom, koho uctívá, v tom, koho oslavuje. A tak Kristus říká, nedělejte službu, uctívání, chválu, oslavu lidem na očích kvůli jejich obdivu. A proč ne? Řekněte mi, bratři a sestry, jaký cíl má naše uctívání? Jaký cíl má naše služba? Vyvýšit Boha, že? To je cílem toho, proč to děláme. Pokrytec to ale dělá, aby vyvýšil sebe. Proč takováto služba pokrytecká nemá před Bohem odměnu? Podle toho prvního verše 6. kapitoly. Protože není určená pro Boha. To je lehké, že? Pokud něco děláme pro lidi, pak ve chvíli, kdy od lidí přijímáme odměnu za tu svoji službu, tak to je odměna, kterou jsme získali. Protože je taková služba pokrytecká určená pro lidi, protože takové uctívání určené pro lidi, od lidí získává svou odměnu. A v 6. kapitole Ježíš mluví o třech oblastech, ve kterých si máme dávat pozor, abychom nebyli pokrytečtí. To první je dávání, to druhé je modlitba a to třetí je půst. A my se nepodíváme na všechno, nemusíte se bát. Ale podíváme se na verše 5 až 8. Otočte si tam se mnou, protože budeme společně studovat ten následující týden modlitbu. A pán Ježíš začíná zostra. A když se modlíte, nebuďte jako pokrytci, nebo ti se rádi modlí, stojíce v synagogách a na rozích ulic, aby je viděli lidé. Amen, pravím vám, mají už svou odměnu. Když se modlíte, říká Kristus, nebuďte jako pokrytci. Je zvláštní mluvit o pokrytectví spojené s jedním ze základních způsobů uctívání našeho Boha. Že? Proč tomu ale tak je? Proč je to pro nás pokušení? První věc, kterou si všimneme, kterou tady dělají špatně, ta otázka, na kterou si musíme odpovědět, je, kdo je náš posluchač v modlitbách. Ke komu se modlíme? Chcete-li? William Barclay řekl, židovská modlitba se stala rituálem. Slova se stala formou a byly určeny, zapamatovávány a opakovány. A nemusela se jim věnovat žádná pozornost. Židé se v prvním století modlili šema, že? Známe, modlili se o ráno, modlili se o večer, šema Izrael.
Elohim Echad. Slyš, Izraeli, Bůh jeden jest. A to byla jejich modlitba ráno a večer. Ale kromě toho, bratři a sestry, měli každý den 18 předepsaných modliteb v různé časy. A měli také modlitby na různé situace a různé okolnosti. A my se ptáme, co má pokrytec společného s modlitbami, které musel dělat. Jak už jsem říkal, těch 18 modliteb, i to šema, měly své předepsané časy. A to, co dělal pokrytec, tak jak ho popisuje pán Ježíš, je velice jednoduché. On si vzal kalendář a říkal, koukejte, tady v těchto časech já se musím modlit. Tak jak si naplánují ten den, abych se dostal zrovna na to místo, kde mě uvidí nejvíc lidí. Pokrytci byli plánovači. Zbožný žid, totiž ve chvíli, kdy přišel čas na modlitbu, nechal všeho, aby se modlil. Pokrytec si ten čas naplánoval tak, aby čas na modlitby ho zastihl v synagoze. A synagoga byla místem, kde židé se setkávali, byla to nejen místo, které bychom nazvali v dnešní době kostel, místo modliteb a místo studia písma, ale byla to také škola, byla to také radnice, bylo to místo, kde bylo nejvíc lidí v průběhu toho dne, na všech místech, kde se židé setkávali, v každém tom městě, že? A tak pokrytec si řekl, hele, jak ukážu svoji zbožnost nejlíp? Dobrý, ve 12 mám oběd, v 11.30 se musím modlit, tak v 11 půjdu do synagogy. A zrovna mě to zastihne tam, to je náhoda. A když už to tedy nevyjde v synagoze, tak si vybrali ulici. A to slovo pro ulici neznamená, je několik slov pro ulici v Novém zákoně. A některé znamenají malou úzkou uličku mezi domy, ale tohle slovo, bratři a sestry, ukazuje na hlavní širokou dálnici, kterou protínala město ve starověku z jedné části na druhou. A pokrytec si vybral právě dobu modliteb k tomu, aby se nacházel uprostřed tady této ulice. Proč to dělají? Je to jednoduché. Aby je lidé viděli. A v téhle chvíli se musíme znovu zastavit. Už to druhé zastavení. Znamená to však, znamená to tedy, že Ježíš zakazuje veřejné modlitby? Ne. Pokrytci se chtějí modlit, aby je ostatní viděli. Aby je ostatní obdivovali. Aby je ostatní uctívali. A vyvyšovali. Středobodem pokrytecké modlitby jsou oni sami. A tak, kdo je ten posluchač té modlitby? Ke komu se modlí? Bratři a sestry, sami k sobě. Ale písmo nám ukazuje, že takové uctívání je Bohu odporné. Protože středobodem každé modlitby už na základě definice má být Bůh. Musíme si říct, že modlitba není o postoji těla, že? Starý zákon ukazuje, že se lidé modlili v kleče, modlili se v leže, modlili se ve stoje. Ani není o místě, kde se nacházíme. Je o tom, koho uctíváme, ke komu mluvíme, koho vyvyšujeme, koho oslavujeme v té dané modlitbě. Kdo je ten náš primární posluchač? Pokrytci si hráli na zbožné, aby se zalíbili lidem. Dělali to pro lidi jako divadlo, proto jsou to pokrytci. A tak to, co chtěli, byla vlastně úcta
lidí. Obdiv lidí. Myslíte, že ho dostali bratři a sestry? Ano. Podívejte se na farizeje. Co dělali farizeové? No prodlužovali si přásně, aby lidé viděli, jak dlouho se modlí. Ale všimněte si toho 5. verše. Ježíš jim říká amen. Nebo skutečně. Pravím vám, už mají svou odměnu. A možná se nám to nezdá jako nějaký hrůzný výrok, bratři a sestry, ale je. A my musíme pochopit tu hrůzu, kterou tady Ježíš říká svým učedníkům. Jaká je odměna zbožného života, služby, uctívání, vyvyšování Boha? Jaká je ta největší odměna? Není to, že můžeme být s Bohem? Není to ten vztah s Bohem? Je. Ale když to pokrytci dělají, aby se zalíbili lidem, myslíte, že mají vztah s Bohem? Když už mají svou odměnu, už mají ten obdiv, už mají tu úctu, protože to dělají pro lidi. Jejich posluchači jsou lidé, ale vztah s Bohem, který by měli dostat jako odměnu, ten nemají. Pojďme dál do verše 6. Když ty se modlíš, vejdi do svého pokoje, zavři za sebou dveře a pomodli se k svému otci, který je v skrytu, a tvůj otec, který vidí v skrytu, ti odplatí zjevně. Ve verši 5 jsme viděli to, ty falošné posluchači, že? Ve verši 6 je nám ukázán ten pravý. Znovu se musíme zeptat, zda zakazuje Ježíš veřejné modlitby. Ne. Ježíš používá protiklady, aby nám ukázal ten význam. Farizeové, ty to dělají jinak, protože to dělají pro jiné publikum. Ale ty, následovníku Krista, když ty se modlíš, co máš dělat? Jít na místo, kde nikdo jiný není. O kterém nikdo jiný neví. Kde tě nikdo jiný neuvidí. Znamená to, že lidé, kteří jsou sami, poslouchejte pozorně, bratři a sestry, znamená to, že lidé, kteří jsou sami a modlí se sami, nemůžou být pokrytci? Ne. Můžou, že? Jan Zlatoustý, kazatel 4. století, řekl, někteří křesťané se ve svých pokojících modlí tak hlasitě, že je slyší celé město. Pojďte, zavřeme se do pokojíku, aby jsme nebyli pokrytci, ale budeme mluvit, já dneska nemůžu, tak hlasitě, že nás budou všichni na ulicích slyšet a budou si říkat, ty jo, ten je dobrý. To je stejné pokrytectví, jako kdyby jsme stáli na ulicích. O tom tady Ježíš nemluví. Slovo pokoj odkazuje na intimní místo. Místo, kde bydlíš jenom ty, kde máš samotu. A základní definice modlitby je komunikace se svým Bohem. Víte, bratři a sestry, modlitba není výmysl lidí. Je to Boží nástroj. Byl vytvořen Bohem, aby jsme s ním mohli mít vztah. A tak modlitba je nám dána k tomu, abychom mohli mluvit o samotě s Bohem. Abychom s ním mohli komunikovat. Modlitba tedy není o místě. Je o postoji.
Máme být sami s Bohem a můžeme být sami s Bohem, i když nás slyší celý svět. To, co je tady důležité, je, abychom se soustředili jenom na něj. Abychom vyvyšovali jej. Aby náš záměr byl oslavit jej. A Ježíš to ukazuje, že často odchází do pustiny, aby se modlil. Proč Ježíš odchází do pustiny, aby se modlil, bratři a sestry? Aby neměl rozptylování. To je ten význam toho pokojíku. Ale vy nemusíte... Proto zavíráme oči, že? Jsou zavírání očí něco magického? Ne. Já někdy mám otevřené oči a soustředím se na jeden bod, na zemi třeba, kvůli tomu, abych neměl rozpilování. A to je ten význam. I když někteří další mohou a mají být součástí našich modliteb, Pán Bůh přikazuje, abychom se modlili jako shromáždění, to, co zde Pán ukazuje, je, že naším ústředním bodem a soustředěním v každé modlitbě má být Bůh sám. My komunikujeme s tím jedním. My sloužíme pro toho jednoho. My uctíváme toho jednoho. A náš Bůh, ten vidí v skrytu. Ten vidí v srdci, že jak to říká Židům 4.13, žádné stvoření není před ním skryté. Před očima toho, jemuž se budeme zodpovídat, je vše nahé a odkryté. Co je tedy odplatou za takový postoj modlitby, bratři a sestry? Vztah s Bohem. Milost od Boha. Ježíš nespecifikuje tu konkrétní odplatu, kterou my dostáváme ve chvíli, kdy se modlíme se správným postojem, jenom uvádí, že tam je. Moje otázka je, ke komu se modlíš ty? Kdo je ten, koho chceš vyvýšit ty ve svých modlitbách? A nejde jenom o postoj. Verš 7 nám ukazuje, že nejde jenom o posluchače, ale také o záměr, o obsah našich modliteb. Když se modlíte, neopakujte na prázdno slova jako pohané, nebo ti se domnívají, že budou vyslyšeny pro množství svých slov. Ve verši 7 my vidíme dvě falešné vnímání modlitby. Řekněte mi, bratři a sestry, proč nás Bůh slyší a proč odpovídá na naše modlitby? Je to chyták. Proč nás Bůh slyší a odpovídá na naše modlitby? Verš 9. Otče. My se k tomu dostaneme, ale ten hlavní důvod je, protože patříme do jeho rodiny. Ale v prvním století Židé přebrali pohanský zvyk. A domnívali se, že byly nějaké fráze, slova, zbožné výroky, kterými si u Boha získají přízeň. A které opakováním vybudí Boží pozornost právě na tu danou modlitbu. A my to vidíme v pohanských národech, nejen v minulosti, ale také dnes. A za chvíli se k tomu dostaneme, ale Eliáš na Karmelu, že? První královská 18. Když se tam shromáždilo množství bálových kněží a ašterčiných kněží. A co dělali celý den? Volali. Volali od rána, volali až do
hodiny večerní oběti a co volali? Ty stejná slova. Bále, vyslyš nás. Můžete si představit hodinu za hodinou slyšet ty stejná slova. Proč je volali? No, protože si mysleli, že ty slova vybudí, zbudí Bála k tomu, aby on poslal ten oheň. Opakování bylo pohanský zvyk. A pro Židy ty jejich každodenní modlitby, které byly předepsané, se velice lehce mohly stát pouze takovýmhle náboženským prvkem. Jen strohé opakování správných frází, které se snad mysleli, že způsobí, že je Bůh bude mít víc rád. Nebo že je vyslyší. Pohané si mysleli, že cena modlitby je spojena s množstvím. A my to vidíme i na příkladech Nového zákona, že? Skutky 19, 24 až 34. Pavel je v Efezu a povstává celé město společně s Demetriem, odvádí do divadla Pavlovi společníky na cestách a Židé tam dávají nějakého advokáta, ten říká pár věcí a co dělá pak celé město? 2 hodiny skanduje. Ale to nebylo skandování, bratři a sestry, to byla modlitba. Veliká je efeská Artemis. To byla jejich modlitba. Pořád a pořád a pořád a pořád dokola. A dnes tomu není jinak. Buddhistické modlitební zvony, že? které prochází a točí se a oni vydávají zvuk a na každém tom zvonu je napsaná modlitba a vždycky s každým tím otočením oni věří, že ta modlitba jde k Bohu. A proto je točí furt dokola sem tam, aby co nejvíc modliteb těch stejných slov bylo pronášeno k Bohu. Co růženec? Co modlitební svíčky? Musíme se zastavit po třetí. Znamená to tedy, že jakékoliv opakování je špatné? Ne. Co říká Lukáš 16, 2 až 7? Příběh o ženě, která měla spor a byl určitý soudce, který se jí nechtěl zastat. Co dělala? Každý den k němu chodila s těmi stejnými věcmi, aby se jí zastal. 2. Korinským 12, 7 až 8. Pavel a jeho nemoc. Kolikrát volá k pánu? 3krát kvůli té nemoci. Ta stejná věc. Ježíš v Getsemane. Kolikrát se modlí těmi stejnými slovy? 3krát. 3 hodiny. Ta stejná věc. Kde je tedy rozdíl? Rozdíl je v tom, proč si myslíme a věříme, že nás Bůh vyslýchá. To druhé falešné myšlení, které tady vidíme, navazuje na množství těch slov a je to ta délka našich modliteb. Pohané si mysleli, že nejen množství slov, ale také délka ovlivní Boží odpověď na jejich modlitby, která rozhoduje o Boží přízni. Ale není to tak, že, bratři a sestry? Pojďme si uvést 2 příklady z písma. Jak dlouho se modlil Ježíš, než si vybral 12 učedníků? Celou noc. Lukáš 6.12. Celou noc se modlil Ježíš. Kolik hodin se modlil v Getsemane? 3. To je ten první příklad, že? Ne každá dlouhá modlitba je špatná. Záleží na tom, proč si myslíme, že nás Bůh vyslýchá.
Ne každý rozhovor s naším otcem, který je dlouhý, je špatný, že? A druhý příklad, Nehemiáš. Když stál před králem Artaxerxem, Nehemiáši 2.4. Když král viděl tu jeho poblenou tvář, protože se v myšlenkách zabýval Izraelem a Jeruzalémem, a on si bál v té chvíli. Podívejte se, co dělá Nehemiáš 2.4. Král mi řekl, o co žádáš? Podívejte se, modlil jsem se k Bohu nebes a řekl jsem králi. Jak dlouho jsem modlil k Bohu nebes? Vteřinu? Proč nás Bůh slyší? Je to pro délku? Je to pro krátkost? Ne, bratři a sestry. Bůh nám ukazuje, Pán Ježíš nám ukazuje v tom 8. verši, ten pravý záměr, ten důvod, proč nás Bůh slyší, nebuďte proto jako oni. A to odkazuje nejen na ty pohany, ale také na té pokrytce. Vždyť Bůh, váš otec, ví, co potřebujete dříve, než jej poprosíte. První věc, kterou tady vidíme, je znovu napomenutí. Nebuďte jako oni. Nemyslete si, že jste vyslyšeni kvůli množství svých slov, kvůli krátkosti svých slov, kvůli délce své modlitby, kvůli krátkosti své modlitby. Co pak Bůh potřebuje naše modlitby? Je Bůh všemohoucí? Ano. Je Bůh vševědoucí? Ano. Zná Bůh každý záměr našich srdcí dříve, než nás vytvořil? Ano. Každou naši touhu, každou naši prosbu. Proč je tady musíme říkat? Nemusíme. A Bůh je zná. Proč je říkáme? Protože nás Bůh k tomu volal. A proč nás Bůh vyslýchá? Protože patříme do jeho rodiny. Kolikrát jsme dnes četli, že Bůh je náš otec? Znamená to, že Bůh vyslýchá jenom modlitby svého lidu? A ta těžká odpověď na to je? Ano. Za prvé, jenom jeho lid věří, že existuje. Za druhé, jen jeho lid ho uctívá tak, jak on nařizuje, že má být uctíván. A tedy se modlí takovým způsobem, jakým se má modlit. A za třetí, protože před Boha nemůžeme přijít sami. Ale písmo jasně ukazuje, že pravé uctívání, včetně modlitby, je možné jen skrze prostředníka. A tak tedy i pravá modlitba je možná jen skrze prostředníka. A tím prostředníkem není nikdo jiný než Pán Ježíš Kristus. Tak to bychom měli jako úvod. Pojďme se podívat, jak se tedy my jako křesťané máme modlit. Vy se modlete takto. Otče náš, který jsi v nebesích. Ten záměr tohoto týdne bude studium modlitby Páně, abychom viděli, jak se my jako křesťané máme modlit, s jakými důrazy. A ten verš 9 začíná odpovědí na ty dvě otázky, které jsme si kladli od 5. verše. Kdo je tím jediným posluchačem a proč nás vyslýchá? Bůh je naším otcem. Pokud jsme v jeho rodině, že? A jak se můžeme dostat do jeho rodiny? Děkuji, že se ptáte. Jan 1.12. Těm však, kteří ho přijali, dal pravomoc stát se božími dětmi. Těm, kteří věří v jeho jméno. A Římanům 8.14. Neboť všichni, kdo jsou vedení božím duchem, jsou boží synové.
Jak se máme modlit? Takže si uvědomujeme, že Bůh je náš otec. Ale co to znamená, bratři a sestry, že Bůh je náš otec? Nejprve to znamená, že on je hlavou té rodiny. Že on je autoritou v té dané rodině. On rozhoduje, jak to má vypadat. A také jako hlava, jako Bůh, jako otec rozhoduje, jak se máme modlit. Že? Jak naše modlitba má vypadat. Ale není to jenom o autoritě, bratři a sestry, ale je to o blízkosti, o lásce, o naději, o bezpečí, o důvěře, kterou v něm máme. Ale to nejdůležitější je, že nás Bůh vyslýchá kvůli svému synu. Kniha Římanům 8. kapitola mluví o tom, že my přece ani nevíme, za co se máme modlit. Ale Duch Svatý se za nás přimlouvá. A tak nebuďme jako pokrytci. V našich modlitbách uctívejme a soustřeďme se na toho jednoho, kterému náleží naše chvála. A nebuďme jako pohané, bratři a sestry, kteří si myslí, že něco, co uděláme v té dané modlitbě, snad může ovlivnit Boží vůli. Snad může ovlivnit to, že nás Bůh vyslyší víc nebo míň. Bůh nás vyslýchá, protože si nás zamiloval. Ne kvůli tomu, že jsme milování hodní, ale kvůli svému synu. Kvůli krvi, kterou on za nás zaplatil. A tak si dávejme pozor, že? Protože je to pokušení. Je pokušení ukazovat na sebe. Je pokušení si myslet, že něco, co děláme, může ovlivnit Boží lásku vůči nám. Ale opak je pravdu. A pokud tu dnes jsi a sedíš, tak ta jediná otázka, která tě musí zajímat, nebo by měla zajímat, je, jak se dostat do Boží rodiny. Kdo zachrání tebe? Kdo umožní přístup k Bohu tobě? Kdo smíří tebe? Můžeš volat k Bohu? Můžeš. Ale ke komu vlastně voláš? Pán varuje nejen své učeníky, ale také všechny lidi, kteří slyší toto slovo. Bůh je hoden chvály, uctívání, vyvyšování jenom kvůli tomu, jaký je. Ale on předepsal, jak má být uctíván. A možná uctíváš Boha, který neodpovídá písmu. Který možná má stejné slova, stejné výrazy, stejné názvy, ale uctíváš ho úplně jinak. Pak je to modla. Bez ohledu na to, jak mu říkáš. A vzhledem k tomu, že toto je otázka tvé věčnosti, měl by si dobře rozmyslet, uvážit a nastudovat. Zda věříš v Boha takového, jaký opravdu je. A nejen ty, ale i já. Bratři a sestry, modlitba je úžasný dar. Proto se modleme tak, jak Bůh řekl, že máme. Abychom v ní oslavili jeho jméno. Amen.